Harry, nechci kecat, ale mám pocit, že jsme se ztratili. Až jsme úplně v prdeli, kámo. Ty jsi měl vzít tu mapu, jak jsem ti říkal. To byl tvůj jediný úkol, vzít mapu a... Svačinu jsi měl vzít, to už taky zapomněl. Teďka nakonec musím papat svou krev. Já se omlouvám, já jsem na to zapomněl. Harry, koleduješ si o ředitelskou dušku. Já ti ho můžu dát klidně. Nezapomeň, že jsem ředitel. Flaška okeny by to nespravila? Koukám, že si začínáme rozumět, kámo. Byl bys tebe dobrý politik. Už umíš obrácet. Svatý grál máme na dosah, Harry. Grál, který obsahuje nekonečno okeny. S ním o něm celý život. Pojď, už tam budem. Toto byl můj životní sen. Pátrám po tom poháru celý svůj život. Jsem jako Indiana Jonesův otec. Vidíš to, Harry, našli jsme to. Objevili jsme to, Harry. Honem rychle, nalívej, nalívej. Pane bože, tolik okeny? To nemyslíte vážně. Prej to má být bezedné. To bude party. Harry, už je na čase, aby jsme tě zasvětili do světa svobodných okenářů. Obnáší to spoustu pravidel. První pravidlo, nikdy nevypiješ cizí okenu. Druhé pravidlo, vždy nabídneš jinému okenáři svou okenu, pokud on nemá, pokud to není bezdomovec na hlavním nádraží. A co když to poruším? Tak pak ti urvem pindourka, Harry, protože to se nedělá. Tak ji testneme. Průzračná modrá barva, vypadá to, že to bude kvalitka. A taky pěkně voní. Je dobrá? To je teda zboží. Já chci taky. Honem, nalij mi další, Harry, honem. Ale nevožerte se, kdo vás pak podtáhne domů? Já určitě ne, teda. Poslední panák. Honem. Ještě jeden. Ještě panáček. Prosím vás, už se nevožírejte do prdele. Ještě jeden, Harry. Se poseru, vole. To je šíla. Honem, Harry, rychle. Kurva, vole, už to nebudu nosit. Já si chci taky už dát. Ještě do druhé nohy. Ježišmarja, to jsem se na něco dal. Kde seš s tím panákem, Harry? Trvá ti to? To je poslední, rozumíš? To je poslední. A proč, Harry? Ještě jeden. Už nedostanete ten panák, nedám vám. Dej mi ho. Nedám vám dej ho. Mi ho. Já chci... Serž mě. Prosím, dej mi ho. To je matroš. Ještě jeden. Už jsem ožralý, Harry. Můžeme jít spát? Tak jo, tak si běž teda taky nalít jednu. Konečně, hurá!